Dobrý den, přátelé. Je úterý, je minuta po šesté a na vás čeká pořad, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A jako vždycky je toho dost. Tak pojďme na to. A začneme ve Spojených státech. CZ24 News. Americká CDC v tichosti odstraňuje pasáž o mRNA vakcínách z webových stránek. Jaký je asi důvod mazání informací, které již byly vyvránceny a potvrzeny jako dezinformace? CDC, FDA a další ve Spojených státech odpovědné za schválení zejména vakcín Pfizer a Moderna jsou terčem bezpočtu žalob a další mohou očekávat s tím, jak se začnou projevovat dlouhodobé účinky nebo tzv. boostery. Ostatně zástupci Big farmil lhali již v době, kdy tvrdili, že přípravky mají téměř 100% účinnost, že se očkovaný nenakazí a že nemůže nemoc přenášet. To vše a mnohé další jsou již dnes jasně prokázané lži, a zřejmě právě důkazy šíření těchto a mnoha dalších lží nyní budou v tichosti mazány. Do nedávna webové stránky CDC uváděly, že mRNA a spike protein nezůstávají v těle dlouho po vakcinaci. Naše buňky rozkládají mRNA z těchto vakcín a zbavují se jí během několika dní po očkování. Vědci odhadují, že Spike protein, stejně jako jiné proteiny, které naše tělo vytváří, zůstává v těle až několik týdnů, uvedl web agentury. Tato pasáž náhle zmizela. Zdá se, že CDC odstranilo tuto sekci ze svých webových stránek. Ve spodní části webové stránky je klikací odkaz s textem, jak dlouho zůstávají mRNA a spike proteiny v těle. Ten odkazuje na nebraska medicín, když na něj kliknete, dostanete zprávu, že CDC nemůže zaručit přesnost nefederálního webu. Dvě další fakta o mRNA vakcínách jsou stále na stránkách CDC, ale je otázkou na jak dlouho. Těmito fakty jsou. Nemůžete po jejich aplikaci onemocnět covidem nebo jinou nemocí, to už je dávno vyvrácená lež, a nemohou ovlivnit naši DNA, což již bylo také vyvráceno. A budeme pokračovat na Ukrajině. Ze vzhledu RU je následující. Ukrajinci viděli spásu v Rusku. V týlu ozbrojených sil Ukrajiny u města Huliajpole začaly potičky mezi nacionalistickými oddíly a obranými bojovníky, kteří nechtěli bojovat za Ukrajinu. Mnoho mužů navíc utíká do ruském kontrolované části záporoží, aby se vyhnuli vstupu do ukrajinské armády. Kijev se nyní snaží tyto mezery urychleně uzavřít pro muže, kteří chtějí uniknout z války. Došlo ke střetům mezi obyvateli části Záporoží ovládané Kijevem, kteří byli násilně zahnáni do řad územní obrany a nacionalistickými bojovníky. V pátek to oznámil člen hlavní zprávy Záporožské oblasti Vladimír Rogov. Kozáci hromadně nechtějí bojovat a snaží se všemi možnými způsoby přejít na naší stranu. V Kijevě chápou, že je nemožné nechat zbraně u obyvatel Záporožské oblasti, protože brzy mohou obrátit jiným směrem, řekl. Z tohoto důvodu Rogov se domnívá, že územní kontrola v části záporovské oblasti kontrolované kijevským režimem bude odepsána. Kozáci nechtějí bojovat, zabíjet nebo umírat pro Zelenského, zdůraznil. Jsou spolehlivě známy čtyři případy, kdy kozáci zahnaní do územní obrany odmítli uposlechnout rozkazy velení. Zároveň jednali kompetentně, kozáci dobře věděli, že mohou být zastřeleni, sjednotili se do skupin a vedli ve skutečnosti plnohodnotné vojenské operace s těmi, kteří by je měli donutit zabíjet a zemřít, řekl Rogov. Podle něj k případům střetů došlo v blízkosti kontaktní linie v oblasti města Orechovo, Guljajpol a také v Doněcké lidové republice u Bachmutu. Jak víte, město Guliapol vstoupilo do dějin občanské války v letech 1917 až 22 jako centrum Machnovského postaleckého hnutí. Zde se narodil a vyrostl Nestor Machno, vrchní velitel revoluční povstalecké armády Ukrajiny. Kijev se obává, že obrátí své bajonety jiným směrem a stanou se naším spojencem a půjdou proti zelenského režimu. Obecně platí, že Kiev nikdy předtím nedůvěřoval kozákům kvůli proruským náladám v regionu. Není náhoda, že veškeré vedení SBU, ministerstva vnitra a ozbrojených sil Ukrajiny, bylo z Haliče, z Ternopolu a ivano -Frankivska. Právě tady leží jedna z hlavních cest pro export branců na území ovládané Ruskou federací, jestli jistý Rogov. Pomáhají jim s útěkem, samozřejmě ne zadarmo, ale takových kanálů je v regionu spousta a počet roste. SBU se stala noční můrou těm, které se podařilo chytit, aby zastrašila ostatní brance a organizátory útěku, uvedl zdroj. Počet rekrutů v zápořské oblasti, kteří přišli z ozbrojených sil Ukrajiny na území ovládaná Ruskou federací, podle něj přesáhl 7 tisíc. To jsou všichni ti kozáci, kterým se podařilo uprchnout, nyní jsou buď v jiné části svého regionu nebo v Rusku. A obrana jsou ti, kteří neměli čas je následovat, ale mají stejné plány, vysvětlil Rogov. SBU v pátech skutečně oznámila, že v Kijevem kontrolované části záporožské oblasti odhalila skupinu jedinců, kteří pomáhali mužům uniknout před odvodem. Cena služby se přitom pohybovala od 5 do 10 tisíc hřiven, což je tak od 135 do 270 dolarů. Organizátorem byl podle agentury RIA Novosti obyvatel osvobozeného Melitopolu, který do svého města přepravil své známé z měst ovládaných Kijevem přičemž předtím pro všechny připravil legendu o příbuzných žijících na kontrolovaných územích ze strany Ruské federace nebo provozování dobrovolnických aktivit. Muž poskytl brancům ubytování a poté pomohl přestěhovat se na Krym, uvedla administrativa. Muž je zároveň obviněn z článku o nelegálním převádění osob přes státní hranici Ukrajiny. SBU zlikvidovala činnost několika dalších podobných kanálů v jiných regionech, píše TAS. V Charkovské oblasti tak byli branci transportováni do jedné z pohraničních vesnic Bogoduchovského okresu, načež museli hranice s Ruskou federací překročit mimo kontrolní stanoviště. Z oblasti Černihiv byli potenciální rekruti převezeni do Běloruska za 100 000 hřiven, což je asi 2700 dolarů. Zároveň v Kijevě skupina, která organizovala zelený koridor pro muže vojenského věku, zahrnovala zaměstnance jednoho z komisariátů, právníky a lékaře, uvedla SBU. Je možné, že právě výsledky operace SBU způsobily v pátek přijaté rozhodnutí kijevských úřadů dát věci do pořádku odchodem na okupovaná území záporežské oblasti. Podle publikace strana UA. Můžete požádat o odjezd pouze předem, v elektronické podobě, nikoli soukromně, jak to bylo dříve. V již podané žádosti již není možné provádět změny. Odjezd na území ovládané ruskými jednotkami je povolen pouze přes jeden kontrolní bod ve vesnici Kamenskoje. Tam má armáda, zástupci donucovacích orgánů právo kontrolovat věci, vozidla, zavazadla a náklad. Doněcký politolog Vladimír Kornilov je přesvědčen, že velká část bojovníků je připravena opustit řady obrany nejen v Záporoží, ale na celé Ukrajině. Mnoho bojovníků se přihlásilo do těchto jednotek, aby se vyhnuli poslání na frontu. Ale když Zelenský vydal dekret, že terot obranu lze hodit jako potravu pro děla na frontovou linii, dozvěděli jsme se o mnoha případech bojovníků, kteří odmítli sloužit v těchto jednotkách. Zároveň je na Ukrajině zakázáno o tom veřejně mluvit, vysvětlil odborník. Byl tam zvěsilý prout mužů, kteří se chtějí přestěhovat na ruském kontrolovaná území nebo do Evropy. Existuje mnoho schémat pro export branců. V některých případech je člověku účtováno 5 až 20 tisíc dolarů za útěk z Ukrajiny, řekl Kornilov. Poslanec státní dumy Anatolej Vasarman, rodák z Oděsy považuje údaje o potičkách mezi dezertéry a oddíly v záporoží za docela věrohodné. Takové reakce kozáků jsou zcela přirozené. Od těchto lidí se neočekává, že budou vést plnohodnotné bojové operace. Ve skutečnosti je chtějí proměnit v lidské štíty. Přirozeně málo kdo chce být v takové roli. To je důvod, proč střílejí zpět z jednotek a snaží se uniknout ze svého místa služby, říká Wasserman. Mluvčí souhlasí s tím, že kijevské velení bude s největší pravděpodobností muset odzbrojit ty části teritoriální obrany, o jejíž loajalitě se objevily pochybnosti. Jak napsal list vzhled, ozbrojené síly Ukrajiny, včetně tzv. národních praporů, stále více nevypadají jako armáda, ale jako čistě teroristická organizace. Příkladem toho bylo chování oddílů, které ničí ty, kteří se chtějí vzdát. A na stejném portálu jsem si včera přečetl článek Rusko má dvě možnosti ochrany záporožské jaderné elektrárny. Jeho obsah teď uslyšíte. Ozbrojené síly Ukrajiny už týden ostřelují záporožskou jadernou elektrárnu. Většinu nepřátelských úderů mohou síly protizdušné obrany odrazit. Na pozadí rostoucí hrozby jaderné katastrofy však místní úřady navrhují zastavit provoz jaderné elektrárny. Jak přijatelný je takový krok z technického, ekonomického a vojensko-politického hlediska? Vedení záporožské oblasti v neděli navrhlo zastavit práce tamní jaderné elektrárny kvůli pokračujícím ostřelování z Ukrajiny. Jak napsal Michal Uleanov, stálý zástupce Ruska v mezinárodních organizacích ve Vídni ve svém kanálu Telegram, je to nezbytné, aby se předešlo jaderné katastrofě. Rusko se také domnívá, že nemá cenu zdržovat návštěvu mise Mezinárodní agentury pro atomovou energii ve zkratce MAE, záporožské jaderné elektrárně. Podle Ulianova by bylo dobré uspořádat to koncem srpna, začátkem září, ale ne vše závisí na nás, uvádí TAS. Poznamenal, že toto je velmi choulostivá událost a velmi citlivá. Je nutné sladit trasu pohybu, bezpečnostní otázky, přibližný harmonogram práce, jak dlouho se mi se zdrží na stanici. Ulianov poukázal na to, že to všechno bylo projednáno v květnu až v červnu. Ale nyní je třeba začít znovu. Stálý představitel také dodal, že bezpečnostní oddělení sekretariátu OSN nedokázal jasně vysvětlit, proč na poslední chvíli zablokovalo návštěvu delegace MAE, tedy Mezinárodní agentury pro atomovou energii, v záporožské jaderné elektrárně. Rusko a MAE podle něj v květnu až červnu velmi úzce spolupracovali a návštěvu připravovali ale bezpečnostní oddělení sekretariátu OSN, které mělo jednoduše dát zelenou k cestě do neklidné oblasti, zablokoval cestu. Ulyanov zároveň obvinil Financial Times, že překroutil jeho slova o možnosti návštěvy generálního ředitele MAE Rafaela Grossiho v záporožské jaderné elektrárně. Financial Times mi připisoval slova, která návštěvu pana Grossiho znemožnila. Ve skutečnosti jsem řekl, že pan Grossi může navrhnout takový rozvrh. V soudě podle názvu článku ve Financial Times se jednalo o záměrné zkreslení. V rozhovoru pro Izvěstí a Uljanov řekl, že je obtížné uvést přesné datum Grossiho možné návštěvy, které by pravděpodobně označilo nějaký mezník. Uljanov navrhl, že se návštěva uskuteční na samém konci srpna začátkem září. Financial Times však tvrdí, že Ulyanov řekl, že Grosio návštěva nemůže proběhnout před tímto datem. Ve stejné době vyšel materiál Financial Times pod nadpisem Rusko odmítá výzvy k povolení přístupu k ukrajinské jaderné elektrárně. Připomeňme, že ozbrojené síly Ukrajiny střílejí na největší jadernou elektrárnu v Evropě. Kyjev zároveň prohlašuje – že jadernou elektrárnu Záporožia ostřeluje ruská armáda, která ji údajně hlídá. Stálý ruský představitel při OSN Vasilij Nebezja v komentáři k výzvě generálního tajemníka OSN Antonia Guterreše k demilitarizaci elektrárny uvedl, že v tomto případě by se stanice stala zranitelnou vůči provokacím a teroristickým útokům. Odborníci podotýkají, že zhoršení situace kolem záporožské jaderné elektrárny bude pro Ukrajinu přínosem z mnoha důvodů. Maximálním úkolem Kijeva je donutit Rusko opustit území jaderné elektrárny a spustit na ní všech šest energetických bloků. To Kijevu umožní přežít chladné období s menšími problémy a dokonce vydělat peníze na vývozu elektřiny do Evropské unie, napsal politolog a ekonom Ivan Lizan na svém kanálu Telegram. Připomněl, že v červnu ukrajinský premiér Denis Smihaj odhadl potenciální příjem z prodeje elektřiny v EU v oblasti 70 miliard hřiven ročně, pokud jde o peníze, a 2,5 gigawaty, pokud jde o kapacitu. Bez záporožské jaderné elektrárny nebude Ukrajina schopna být energetickou bankou v Evropě. Pouhé zásobování území kontrolovaného kijevskými úřady elektřinou bude také ohroženo, řekl. Kijev podle něj zařídí vyhoření elektrických rozvoden z transformátory a zničení elektrického vedení, ze kterého se dodává elektřina na území nekontrolovaná Kijevem. V tomto případě dojde k nové, po odstávce plynu, humanitární krizi a konání referenda bude ohroženo. Bude nutné řešit nikoli volební problémy ale zajistit obyvatelstvu palivové dříví a kotlíková kamna na vaření, upřesnil Lizan. Navíc se domnívá, že to naruší napojení jaderné elektrárny záporoží na jednotný energetický systém Ruska, což s přihlédnutím k 6 GW kapacity elektrárny oslabí s ní synchronizované evropské a ukrajinské energetické systémy. A jdeme dál. Gatestone Institut a J.B. Shark. Může západní civilizace vůbec přežít, když jsou její instituce tak sprofanované? Vládní úřady a instituce na západě nemohou očekávat, že si udrží dlouhodobě legitimitu, pokud je jejich občané budou považovat za nenapravitelně skorumpované. A stejně tak politici nemohou očekávat, že si udrží legitimitu, pokud budou lhostejní, neli přímo nepřátelští vůči přáním a potřebám běžných lidí. Všude na západě existuje výrazný rozdíl mezi potřebami běžných občanů a světonázorem, který hlásají a prosazují jejich zástupci ve vládě. Důvěra v instituce, v níž tito zástupci pracují prudce klesá. Neměl by tento rozpor vyvolat poplach od Washingtonu až po Brusel? Neblížíme se už k Rubikonu, kde bude v sázce budoucí přežití západu. Téměř v každé sporné otázce se prohlubuje propast mezi prioritami běžných občanů a jejich vlád. V červnu 2022 Schválil Evropský parlament drtivou většinou používání digitálních certifikátů EU COVID-19 na další rok. A to navzdory téměř jednomyslnému odmítnutí ze strany evropských občanů, kteří se proti používání povinných digitálních zdravotních pasů vyjádřili ve veřejné konzultaci, která trvala několik měsíců. Evropští i američtí občané již dlouhá desetiletí vyjadřují drtivý nesouhlas s ilegální migrací, přesto však vedoucí představitelé na obou stranách Atlantiku udělali jen málo proto, aby tento přetrvávající problém vyřešili. V době, kdy v Evropě roste inflace a sociální nepokoje, téměř 60% občanů EU není ochotno bránit suverenitu Ukrajiny proti ruské invazi, pokud to nutně vyvolá vyšší náklady na pohonné hmoty a potraviny. Přesto Německo a Francie varovali své obyvatele, aby se připravili na úplné přerušení dodávek ruského plynu. Rovněž Světové ekonomické fórum nedávno vydalo prohlášení, v němž tvrdí, že ochrana demokracie vyžaduje, aby obyvatelé západu snášeli mnohem vyšší ceny zemního plynu a ropy. Někteří analytici jsou toho názoru, že bez vydatných dodávek uhlovodíkových paliv se globální hladomor a hospodářský kolaps západu stanou nevyhnutelnými. Průzkum Montmorské univerzity zveřejněný 5. července letošního 5. července ukazuje, že 57% Američanů se domnívá, že kroky americké federální vlády za posledních šest měsíců přímo poškodily jejich rodiny. Ve stejném průzkumu tato univerzita sestavila 22 nejdůležitějších priorit američanů. Na seznamu se nikde neobjevuje ani válka na Ukrajině, ani slyšení výboru Kongresu týkající se událostí ve Washingtonském kapitlu 6. ledna 2021. Čtyři hlavní problémy američanů se týkají prudce rostoucí inflace a ekonomické nejistoty. Mezitím Sněmovna reprezentantů USA nedávno schválila zákon o rasové a ekonomické spravedlnosti federálního rezervního systému, který vyžaduje, aby se federální rezervní systém, tedy FED, snažil nastolit vouk socialismus místo finančního růstu. A administrativa prezidenta Joea Bidna a přitekávající kongres již utratili za konflikt na Ukrajině více než USA utratili za prvních pět let války v Afghánistánu. Nedávný průzkum veřejného mínění ukázal, že neuvěřitelných 78% amerických voličů soudí, že Spojené státy jsou dnes na špatné cestě, což je o 27% bodů více než po Bidenově nástupu k moci. A téměř 40% američanů se nyní domnívá, že americká vláda je na nic. Důvěra ve veřejné instituce se katastrofálně hroutí. Nový průzkum Galupova ústavu dokládá prudký pokles důvěry Američanů v 16 hlavních amerických institucí a zaznamenal historicky nejnižší důvěru v mainstreamová média, trestní soudnictví, velké korporace, policii a všechny tři složky federální vlády. Výsledky průzkumu představují nejnižší celkovou důvěru v instituce jaká kdy byla za mnoho let průzkumů zaznamenána. Důvěra se oproti loňskému roku nezvýšila ani vůči jediné instituci. Pouze 7% američanů má velkou, docela velkou důvěru v kongres a jen 11% diváků věří televiznímu zpravodajství. K tomu, že jsou obyvatelé Západu přesvědčeni o všeobecně rozšířené skorumpovanosti institucí, ještě přispěl nedávné vyšetřování časopisu British Medical Journal, které zdokumentovalo všudy přítomné střety zájmu v agenturách pro regulaci léčiv v zemích Západu. Rozpočty těchto agentur jsou financovány především peněžními dary od velkých farmaceutických společností, tedy od těch průmyslových subjektů, jejich produkty mají tyto vládní agentury regulovat. Občané na západě stále více nedůvěřují svým vládám a hlavním spravodajským médiím a nevěří, že jim předkládají přesné a spolehlivé informace. Občané na západě stále častěji vnímají vládní činitele jako ty, kteří udržují dva standardy spravedlnosti a ekonomické bezpečnosti. Jeden pro ty, kteří stojí na samém vrcholu pyramidy bohatství a moci ve společnosti a druhý pro všechny ostatní. Jak ukazuje předčasný nucený odchod britského premiéra Borise Johnsona z funkce, ochota veřejnosti zavírat oči před uplatňováním takového dvojího metru rychle klesá. Tato situace je naprosto neudržitelná. Vládní úřady a instituce na západě nemohou očekávat, že si udrží dlouhodobě legitimitu, pokud je jejich občané budou považovat za nenapravitelně skorumpované. A stejně tak politici nemohou očekávat, že si udrží legitimitu, pokud budou hostejní, neli přímo nepřátelští vůči přáním a potřebám běžných lidí. Pro západní politiky se stalo módou rozdělovat globální šachovnici na ctnostné demokracie, bojující za světomý mír a hrozivé diktatury, způsobující strádání a chaos. Ať už jsou však dnes západní demokracie jakéhokoliv, Nejsou baštami, které by poctivě zastupovaly zájmy svých občanů, ani se nevyhýbají tomu, aby svým občanům nadělovali pořádné porce strádání a chaosu. Instituce lze obecně rozdělit na ty, které vznikají a udržují se díky spolupráci občanů a jejich souhlasu, a na ty, které pro své přežití potřebují sílu a donucení. V demokratické společnosti jsou spolupráce a souhlas občanů hlavními stavebními kameny a zároveň nástroji pro vytváření silných institucí, schopných přežít nepředvídatelné hrozby a neočekávané mimořádné události. Zastupitelské vlády jsou vytvářeny na základě demokratického hlasování občanů a obecné vůle veřejnosti. Pokud zastupitelské orgány vytvářejí zákony, které odrážejí preference veřejnosti, občané z respektují trestní zákonníky a předpisy, které omezují jejich svobody. Pokud jsou zpravodajské sdělovací prostředky hodnoceny jako ty, které poskytují pravdivé informace, je na ně spoléháno jako na spolehlivý kontrolní orgán nespravedlivé vládní moci. Když je lidem, kteří ve společnosti představují menšinový názor, přesto dovoleno vyjadřovat své myšlenky, usilovat o změnu a získávat moc, pak může vedle sebe existovat množství skupin s protichůdnými názory, aniž by se roztříštěné politické frakce nutně propadly do násilí. Dobrovolná spolupráce vytváří pozoru hodně silné instituce, protože jednotliví občané mají osobní zájem na jejich existenci. Jednotlivé skupiny občanů jsou pak hermeticky stmeleny a civilizace může stoupat do nevýdaných výšin. Co se však stane, když vláda ztratí podporu svých občanů a musí sáhnout k hrubé síle a donucování? Zákony ztrácejí legitimitu. Spravodajské zdroje jsou zredukovány na zdroje čisté propagandy. Politické neschody se změní v krveprolití a vraždění. Společnost drží pohromadě již jen násilí. Sovětský svaz sice vydržel 70 let, ale jeho instituce byly postaveny z rozpadajících se cihel a řídké Malty a držely pohromadě jen díky násilí. To bylo nejdůležitější poučení z jeho kolapsu. Pokud má civilizace prosperovat, tak lid nesmí být nikdy ignorován. Pokud lídři na západě tuto monumentální lekci přehlédli, nebo ještě hůře, pokud tuto trvalou pravdu ignorují, tak dnes neohrožují nic menšího než celou budoucnost západní civilizace. Teď se na chvíli vrátíme do Spojených států. Peter Koenig na Global Research napsal, proč byla provedena razie na Mar-a-Lago Estate bývalého prezidenta Trumpa se všemi nevyřešenými a nepotestanými zločiny, které Hillary a Clintonovi spáchali, s veškerým nevyšetřeným podezřelým obchodováním zasvěcených osob, které se Pelosi dopustila, se všemi známými zločiny Bidenovy rodiny, Trump bude přepaden. Citace Cynthia McKinney, bývalá členka kongresu USA. Na tiskové konferenci ve středu 10. srpna bývalý prezident Donald Trump řekl, že v pondělí dva dny předtím provedlo více než 30 agentů FBI razí v jeho rezidenci Mar a Lago v Palm Beach na Floridě. FBI odmítla dovolit, aby byl právní zástupce pana Trumpa nebo jiní svědci přítomní během razie, která trvala přes 9 hodin. Pan Trump naznačoval, že mohli využít příležitosti a podstačit proti němu důkazy. A proč ne? Je jasné, že razie v Trumpově rezidenci Mar a Lago nebyla o hromadě dokumentů, které si mohl vzít sebou z Bílého domu. Šlo o mnohem víc. A to ještě není konec. Americký generální prokurátor Merrick Garland naznačil, že nikdy předtím ve 152 leté historii ministerstva spravedlnosti nebylo provedeno tak rozsáhlé vyšetřování bývalého prezidenta. Toto jsou temné časy pro náš národ, prohlásil bývalý prezident Trump v reakci na pondělní razy FBI v jeho soukromé rezidenci Mar a Lago. Událost přirovnal k útoku, který se mohl odehrávat pouze v rozbitých zemích třetího světa. Prezident Palm Beach Freedom Institute Paul Duguino nazývá Mar-a-Lago Alagore zoufalým činem skorumpovaného podniku. Bývalý prezident zůstává politickou silou, se kterou je třeba počítat, protože tvrdí, že volby v roce 2020 byly ukradeny a má údajně důkaz, že tomu tak bylo. Doložený důkaz však nebyl ani připuštěn k proskoumání u žádného státního soudu, kterému jej předložil, ani u nejvyššího soudu. Zda byl Trumpův případ správný nebo špatný, je méně důležité. Úplné odmítnutí pohledu na případ předloženým bývalým prezidentem je tak neobvyklý, že vyvolává nesčetné množství otázek. Vítězství Donalda Trumpa ve volbách v roce 2016 mnohé překvapilo. Jak může veřejnost zvolit takového šaška? byla obecná reakce mainstreamových médií. Během svého předsednictví a dokonce i předtím byl ve Spojených státech a po celém světě kritizován za to, že se s žádným bývalým americkým prezidentem nezabývala mezinárodní diplomacie a média. Je to proto, že pan Trump, navzdory všem předpokladům a proti minulému a současnému rádoby světovému trendu, není globalista ale zarytý nacionalista. Jsou to časy globalistů, už neexistuje levice a pravice, socialismus a komunismus, demokraté a republikáni. Existují pouze globalisté a antiglobalisté. Světové ekonomické fórum neboli globální agenda řízená VEF v rámci Velkého resetu a agendy OSN 2030 směřuje k jednomu světovému řádu, který řídí malá elita. Věčný generální ředitel VEF Klaus Schwab během poslední konference VEF v květnu 2022 v Davosu dal jasně najevo, že máme prostředky ke zlepšení stavu světa. Ve skutečnosti tím chtěl říci, že my, tato malá, ale důležitá skupina lidí v této místnosti, máme moc vnutit světu podobu. Tento koncept, Převzetí plné moci nad světem je jedním z korporátních finančních gigantů typu BlackRock, Vanguard, State Street a dalších bankovních titánů z Wall Street a soukromých miliardářských oligarchů VEF, jimi štědře financované, zastupuje jejich extrémně silné zájmy po celém světě. Tento koncept One World Globalist je diametrálně odlišný od světové vize Donalda Trumpa. Je nacionalistou a la Make America Great Again a chce, aby USA nadále hrály vedoucí roli ve světě. Ale na rozdíl od toho, čím média indoktrinují svět jako celek, ne jako jediné impérium, ale spíše jako klíčového hráče v multipolárním světě. Během 75. zasedání Valného schromáždění Organizace spojených národů v září 2020 vyzval pan Trump vůdce všech zemí a doporučil jim, aby udělali totéž pro své země, učinili je silnými, nezávislými a autonomními suverénními národy. To není přesně globalistický pohled, ale je to pohled, který se líbí většině zemí a ještě více lidem na celém světě. Dnes už většina ví, že jednosvětový řád by se rovnal tyranii jednoho světa. Z tohoto důvodu je pan Trump v srdcích lidí a mnoha politiků v USA a po celém světě velmi populární. Většina z nich si to samozřejmě netroufá tvrdit, protože média Trumpa a jeho, stejně jako jakékoliv neglobalistické názory, pomluvila do té míry, že by se na otevřené přiznání suverénního nacionalistického názoru hledělo jako na naprosto hanebný. Není proto náhoda, že minulou středu 10. srpna 2022 pouhé dva dny porazy FBI v jeho rezidenci byl bývalý prezident předvolán, aby se na 6 hodin dostavil před generální prokurátorku státu New York Lecity Jamesovou. Šlo o výpověď o obchodních praktikách jeho realitní společnosti. Kromě uvedení svého jména se Trump opakovaně dovolával svého pátého dodatku proti sebeobvinování. Kromě tohoto se z výpovědi veřejnosti mnoho neukázalo. Zajímavá není výpověď sama o sobě, ale dvě zdánlivě nezávislé paralelní události proti bývalému prezidentovi razie FBI v Trumpově sídle a šestihodinový výslech generálního prokurátora státu New York. Tyto právní kroky proti bývalému prezidentovi budou sdělovacími prostředky nadhodnoceny, aby se snížila jeho moc a šance znovu kandidovat na prezidenta v roce 2024 a jejich cílem je také zabránit republikánům, z nich většina podporuje Trumpa, aby převzali sněmovnu i senát ve volbách v polovině období nadcházejícího podzimu. Ačkoliv Trump řekl, že v září 2022 oznámí, zda plánuje kandidovat na prezidenta v roce 2024, toto nedávné video vypadá, že kandidát Trump je již na stopě své volební kampaně na kanálu Telegram a zní jako Trump comeback speech. Pokud by se volby konaly dnes, tam by porazil Biden s převahou 45 k 32, tedy rozdílem 40 To uvedla anketa na Newsweeku. Je jasné, že tato právní fiaska a možná ještě přijdou další, jsou posledními pokusy zabránit dalšímu rozpadu říše globalistů. Rozpadající se globalistický kult udělá vše, co bude v jeho silách, aby zabránil Donaldu Trumpovi kandidovat na prezidenta v roce 2024. Na řadě je i e Nadhled Life a Jindřich Kulhavý. Svetem navíc k vítězství nad Putinem. Neuvěřitelná hloupost a zarputilost předsedkyně Top 09 a parlamentu České republiky Markéty Adamové Pekarové je výsměchem celému českému národu. Přestože i po jejich naše občany urážejících výrocích jistě existuje ještě dost takových, kteří vysí na jejich rtech a s nadšením aplaudují každému blábolu, který tato osoba vypustí z úst, Dle různých a většinou cinknutých průzkumů mínění veřejnosti by se jí vedená strana už do sněmovny nedostala. I když to, že tam je, je především zásluhou spojení do koalice spolu a vystoupala tam podobným výtahem jako Piráti. Ono je to v celku jedno, protože ani ostatní partneři z pěti kolky nejsou zrovna zářivou přehlídkou inteligence a politické kultury. Nenávist k Rusku a Putinovi můžeme u zástupců vládní garnitury nazývat chorobnou. Aspen Institut, kterým řada z nich prošla, je pravděpodobně nalévárnou ideologických slátanin, které jsou poté šířeny dále formou infekce. Není přece možné, aby někdo normální vypustil slova o vítězství nad Putinem pomocí svetru, který si navíc oblečeme když nám bude zima z důvodu udržování nižší teploty v místnostech, ve kterých budeme trávit zimní měsíce. Musíte být notně zmanipulovaní, abyste něco podobného řekli třeba i jen jako vtip, na to, to mysleli vážně. Prezentovali to v televizi a brali to jako vlastní doktrínu určenou národu. Ten musí považovat za smůlu, že se Pekarová Adamová rozhodla před třemi roky odsunout založení rodiny, a místo plánovaného otěhotnění dala přednost budoucí nenávisti vůči Ruské federaci. Soros z ní musí mít skutečně radost, lepší žákyni by těžko hledal, i když Jamila Stehlíková je také unikát. Nicméně předsedkyně Topky je natolik ovladatelná, že by za určitých okolností mohla mít před svou perspektivu zářné budoucnosti ve strukturách Evropské unie, dokonce možná lepší, než usilovně budující imič liberála Petr Fiala. Podívejme se, kam až se dostala devastátorka německého ministerstva obrany Lejnova. Pekarová Adamová si dala za úkol porazit Vladimíra Putina za každou cenu. Vzhledem k tomu, že má kolem sebe partu stejně postižených jedinců, kteří mají v hlavě prázdno a tím dostatek místa pro jedinou iluzi, Kterou je potřeba zachránit Ukrajinu a svět před Putinem, muselo by být zajímavé dostat se někdy nepozorovaně na jejich jednání. Produktem programované nenávisti k Rusku je nejen Pekarová, ale i Pirát Lipovský. Personální možnosti Pirátu musí být skutečně velmi omezené. Nominovali-li tohoto diplomatického amatéra do funkce ministra zahraničí a nakonec ho i prosadili. Stejně tak bídně je na tom OSE, když se Stan Jura stal ministrem financí. A přihlédneme-li k tomu, že Jurečka bral jakýkoliv post ve vládě a vzdal se zemědělství, protože by bylo evidentní, že jeho hospodářství by z toho profitovalo, což takto může také, jen to není tak vidět. Musíme se ptát, kde jsou skuteční odborníci, kteří by dokázali být nápomocní vybřednutí České republiky z fatálně se projevující krize. Jak je možné, že nám vládnou hospodářští analfabeti a zvrácenou pro americkou ideologii prolezlí jedinci, tvořící dohromady politickou reprezentaci našeho slovanského národa? Jak už víme, největší zisky mají momentálně obchodníci s energiemi a komoditami, kteří jsou základem energetiky. Pracujete-li tedy s plynem, elektřinou a ropou, jste na nejlepší cestě k luxusním profitům. Předešlé české vlády se zbavily zásobníků plynu, rafinérie ropy, je prodána část Česu. Ve stávající situaci by bylo logické, že hlavní představitelé státu horečně hledají cestu z tohoto průšvihu. Krátkou dobu byly některé zásobníky v nabídce k prodeji. Fiala místo okamžité reakce poslal potřebné miliardy na Ukrajinu. Na tu, která nám později uzavřela proudění ropy ropovodem Družba, na což europoslanec za a 09 Jiří pospíšil, reagoval tím, že ruský plyn proudící ropovodem nepotřebujeme. To je jen další ukázka politické a lidské demence. Prodej naší rafinérie polskému Orlenu, společně se sítí benzínových čerpadel pod lavičkou benziny, byl také strategicky naprosto špatným krokem, na který po letech fialová vláda reagovala tím, že je problémem Orlenu, když k nám ropa neproudí. O plynu se napsalo mnohé, to, že jako jediní v Evropě nemáme zajištěn odběr v nízké cenové relaci, napřímo je politické selhání každé z vlád, které se pod to podepsaly. Vinouté současné je, že v rámci svého poblouznění nesnaží se tento nedostatek napravit a místo dialogu s Gazpromem vyvolává stále větší napětí mezi Prahou a Moskvou. Maďaři zachovali logickou neutralitu. Plynu do sedmi kolun za kubík mají dostatek. Nám chybí i ten za trojnásobek a Fiala se cachtá v moři a je mu to úplně jedno. Spřádá plány, kde vzít další peníze na výpomoc Zelenskému, navíc Pekarová už má připraveného kupce na Budvar a to se vyplatí. Ztrácející vliv na Čes, respektive preferování zájmu Německa a minoritních akcionářů Česu, pocházejících především z USA, už je jen třešničkou na vládním dortu. Nakonec tedy na ten světr dojde. Ideální by bylo, kdyby ho museli členové stávající vládní garnitury navléknout v nevytopených celách vazebních a posléze i klasické věznice. To, co předvádí, je totiž genocida vlastního národa řízená pravděpodobně ze zahraničí. A kolaborantství bylo vždy trestáno velmi přísně. Přitom tito zloději křičí, chyťte zloděje. To, když každého, kdo upozorňuje na jejich vládnutí a projevu nesouhlas, označují jako ruského trola. Realita je jinde. Potřebujeme ruský plyn, ropu, pšenici, chceme nakupovat, prodávat, vyrábět – a mít Rusko za partnera, ne za nepřítele. To není nic jiného než logická úvaha vedoucí k běžným a dosud obvyklým standardům. Těch se současnou vládou nedosáhneme, i proto musíme být pořádně slyšet. Homosexuálů a deviantů prý bylo v ulicích Prahy 60 tisíc. Nás musí být desetkrát tolik nejméně. A tentýž autor ještě jednou. Prohaná verbež z tváří Mesiáše musí skončit. Současná vláda je ukázkou toho, jak lze vytvářet dojem slušných lidí pracujících pro stát a občany, zároveň je lhát, jako když se práší za kočárem. Důkazů o tom, jak moc a často obracel Andrej Babiš, je dostatek. Tehdejší opozice si vzala premiéra za svůj cíl a neustále do něj bušila, aby v tom nepřestávala ani po jeho odchodu z vlády a dokonce pokračuje i v provokacích na jeho mítincích, které lze nazývat předvolebními. Bohužel jsme se však dočkali daleko horší situace, kdy Fiala a Spol ztratili paměť ve smyslu zapomenutých slibů v době své kampaně směřující k pochybnému vítězství v parlamentních volbách a u samotného Fialy jde o doslovný přerod z kritika praktik Bruselu ve špičkového řitolesce. Na sociálních sítích obíhá několik videí z doby, kdy byl Fiala méně opečovávaný vizážisty, ovšem názorově odpovídal svému členství v kdysi pravicové ODS. Vyjadřoval se kriticky k migraci a dalším událostem. Nevždy z něho bylo možné vnímat současný egoismus a sebeuspokojení. Aspoň navenek hovořil o Bruselu kriticky. Stačilo pár let, retorika se změnila. Jednou hlavní částí je nenávist k Babišovi, druhou poté k Rusku. A bruselská nomenklatura se zároveň dostala na výsluní jeho mysli a názorů. Zájmy České republiky a jejich občanů, včetně jeho voličů, šly na druhou kolej, tedy tam, kde ji další vysocí ústavní činitelé, tedy Pekarová Adamová, Bartoš, Stanura, Lipavský a další mají již poměrně dlouho. V podstatě jsou vychováváni k určité nenávistí k zemi, ve které se narodili, a v celku dostatečně systematicky škodí. Přidejme mafiánské praktiky uvnitř stan, dlouhodobě s láncmančem kolaborující Topku a KDU ČSL a máme skutečně dokonalý obrázek naší současné vládní elity. Lhaní se stalo standardem už dřív, ovšem jak babiš za covidu, tak i nynější vláci strakovky jej povýšili na vlastní mantru. Často je to způsobeno určitou neznalostí problematiky, o které hovoří, jindy politickým amatérismem, ve kterém vyniká minister zahraničí Lipavský a na financích Stanjura. U Pekarové Adamové jsme svědky toho, jak se hloupý člověk s líbivým zevnějškem dokáže dostat vysoko, její výroky totiž nejsou klasickou lží, spíše se jedná o prosté plácání. To premiér Fiala perlí také dost a je k tomu ověnčen tituly. A tak blafuje o plynu a plynovodech, chválí se za dodávky zbraní na Ukrajinu a pokud k nám přestane proudit ropa, je radši úplně ticho. Ostatně, proč by se o to zajímal, když stejně nemáme žádné rafinérie? Všechno, co šlo, bylo totiž rozprodáno. V podstatě je to jedno, jde-li k nám ropa či plyn, nic potřebného k jejich využití náš stát nevlastní a vyvlastnit soukromé firmy v takovém rozsahu, aby se nám to vrátilo, by bylo na cíli jakékoliv vlády na to šté fialovi. Je tedy jednodušší vše nechat na soukromých subjektech, ať si svůj biznis dohodnou a vůbec nikoho nezajímá, jaký dopad tato politika bude mít na občany. Stejně tak se s tím trápili předchůdci současné vlády, když se rafinérií, zásobníků plynu a dalšího státního majetku zbavovali. Tedy vůbec. Nyní se nám vše jen vrací i z úroky. A to Pekarová objevila neprodaný budvar a ráda by ho někomu nadělila, aby z toho zaplatila Ukrajincům zdravotní pojištění. Kde pak se tato soudružka učila starým praktikám? Že by u guru topnula 09 knížete Schwarzenberga? Blížící se podzim a zima musí zákonitě vyvolávat obavy u každého z nás. Ceny plynu i elektřiny letí nahoru, palivové dříví mizí z obchodů, způsob, kterým lidé budou vytápět své domovy je pro většinu velkou neznámou a představa 19 stupňů Celzia ve školních třídách je odstrašující. Možná bude použit covid k uzavření škol, nicméně taková řešení jsou příliš průhledná. Ideologie, tvořená nenávistí k Rusku a k jeho nezávislosti, se stala nástrojem k sebepoškozování a likvidaci životní úrovně, která byla i za vlády komunistů vyšší než bude ta současná. Blížící se méně důležité komunální volby jsou přesto dalším prostorem, ve kterém se budeme setkávat s dalšími nesplnitelnými sliby. Lhal jednou, budou lhát znovu. Třeba o daních. Kdy Stanura oprášil válečnou daň v době, kdy tu žádná válka mimo té obchodní není? Jen hlupák, zabedněnec či idiot může dát někomu ze současné vládní pěti koalice, či bohužel s ano, hlas. Byť u komunálních voleb se často lidé rozhodují dle pracovitosti jednotlivých kandidátů. Bohužel předvolební průzkumy hovoří o tom, že naivních je mezi námi stále většina. Je třeba se částečně obenit a zbytek energie věnovat na svažení této prolhané vlády. Nelze otálet. Musíme to udělat co nejdříve, napravovat škody bude chvilku trvat. Dost bylo podpory Zelenského a jeho režimu, péče o všechny mimo českých občanů. Vláda utrácí nezodpovědně ve velkém a její úplně jedno, jaké důsledky to má. A navíc ještě bude mít. A máme tu závěr, respektive poslední příspěvek. Včera jsem si pustil tiskovku Vlastimila Válka, 10,9. toho času nějakým nedopatřením, ale spíš dopatřením těch, kteří chtějí ovládnout svět, ministra zdravotnictví. Ten člověk na té tiskové konferenci informuje o očkování proti covidu 19 a sdělil i podrobnosti ke kampani, které mají takzvanou vakcinaci a především přeočkování těmi skvělými posilujícími dávkami zpropagovat před podzimní vlnou epidemie, která je očekávána, jak tvrdí ti, co z toho mají šeft. Slušilo by se říci nikoli očekávána, ale objednána. A nic na tom nemění to, že sám přizná, že v poslední době se šíření nákazy v České republice zpomaluje. Dozvěděli jsme se, že Ministerstvo zdravotnictví pro chystanou kampani v červnu ze dvou zájemců vybralo reklamní agenturu McCann Erickson. Ovšem hodnotu zakázky neuvedlo, přijde ale o tender do dvou milionů. Kampaň by měla být podle dřívějších informací v televizích, rádiích, v tisku, na webu, venkovních reklamách a sociálních sítích. Pro nákup mediálního prostoru ministerstvo vyhradilo 30 milionů korun. Ministerstvo zdravotnictví v kampani mimo jiné použije data Světové zdravotnické organizace, tzv. WHO. Ze studií o postojích lidí v Česku. Dosávadní komunikace Ministerstva zdravotnictví o koronaviru byla často kritizovaná. Podle kritiků začala pozdě nebo slibovala tečku za koronavirem, což se později ukázalo jako nereálné kvůli mutování viru. Zkrátka a dobře, něco ve stylu, staly se chyby soudruzy, ale odteď bude vše v nejlepším pořádku. Podle údajů Ministerstva zdravotnictví má od zahájení očkování koncem prosince 2020 kompletní vakcinaci proti covidu v České republice téměř 6,9 milionů lidí, tedy zhruba 65% populace. Pro očkovanost seniorů je vyšší než 90%. U mladších lidí klesá. Takzvanou posilující dávku má asi 63% těch, kteří již byli očkováni. Další přeočkování, které je dostupné od 18. července, dostalo zatím něco přes 95 tisíc uvědomělých občanů. A je skvělé samozřejmě v uvozovkách, že čtvrtá dávka se zatím očkuje bez registrace. Centrální registrační systém se měl podle předchozích informací spustit včera. To je voda na mlín těch, kteří tu čtvrtou dávku v sobě už mají, ale nikdo to neví, takže si klidně mohou skočit na tu pátou, aby utužili své zdraví. Na další posilující dávku šmakulády mají nárok lidé starší 18 let, u nich uplynuli více než 4 měsíce od podání třetí dávky. Tady o to víc platí předchozí věta o utužení zdraví. V této souvislosti si člověk musí vzpomenout na slova toho člověka z topky Nikoliv chaota vlasti milá válka. Taká je odpověď na otázku, proč se očkuji. Je jednoduchá, abych neumřel. A každému musí být jasné, proč má jít na čtvrtou a následně pátou, šestou, etc. etc. dávku. Mimochodem, když jsem u té topky, tak mě tak napadá, zejména po tom, co jsem ji viděl v neděli v televizi v duelu se Schillerovou, zda je Pekarová už opíchaná. Jestliže ano, tak kolikrát. Pokud ne, tak to o lec čem zvypovídá. Jsem ale nadšen. Konečně už jsem si myslel, že se nedočkám. Konečně Mr. Pfizer promluvil. Má pravdu předseda, pardon, minister. Je přece důležité všechny povinně naočkovat, Ať se toho covidu konečně zbavíme a můžeme začít nový život s tečkou. Mimochodem, ta propagovaná tečka je naprosto skvělá, protože je to státní nástroj. A pokud je uprostřed čela, pak... Hmm. Proto lidé neblázněte a utíkejte se na očkovat. Ano, ano, do každé ruky dvakrát, do zadku třikrát a ti, co to tak prožívají i do mozku, a to všechno nejméně jedenkrát za měsíc. Ovšem nejsem příliš optimistický, co se týče té propagace. Nepsi myslím, že válek je marnej. Chtělo by to Horsta Fuchse. Ten by prodal, nebo podal vakcínu i mrtvým. Na nic nejsou peníze, ale na tuhle kampaň se našli a to je správné. Tak jako je potřeba pomáhat Ukrajině. Pro nákup mediálního prostoru ministerstvo vyhradilo 30 milionů korun. Ta naše mimozemská vláda mi dělá jen samou radost. Takhle nějak má vypadat státní pomoc soukromému podnikání. Je potřeba zdůraznit, že desátá dávka a další budou chutnat jako jahoda či malina, po případě jako vepřo knedlo Je ovšem třeba zamlčet, že mozek pak bude mít zhruba stejnou konzistenci a hodnotu. Pokud ovšem nebude jako schnilá brambora, jenže v případě mozku je to péšť jako uhoď. A pro svědky covidovi tu mám čerstvou zprávu nepochybně hodnověrnou, takže pozor. Doneslo se ke mně, zkrátka někde jsem četl či slyšel, že pražská kanalizace se už plní opičími neštovicemi, které se pomalu snaží vytlačit covid. No vidíte to a může se začít očkovat. Proto naše odpovědná vláda v čele s ministrem zdravotnictví už nakoupila patřičné vakcíny, protože válek vyložil karty na stůl, čímž je jasné, že je jasnovidec. A já hlupák si myslel, že už ty karty jen hraje, třeba Dudáka nebo Mariáš. Ovšem jsou tu tací nezodpovědní a prokrmelští agenti, kteří mají synonymum pro výraz jasnovidec nebo minister, totiž slovo lhář. Také je dokázáno, že nejlepší příprava na boj s covidem je snížení teploty vytápění nebo dokonce jeho zastavení a zastavení ohřevu vody vůbec. Je to jasné, covid bude zničen mrazem a proto také dojde ke zvýšení prodeje mrazáků. A i když ty mrazáky nevyrábí Big Pharma, státní propaganda se o to postará. O dalších výhodách nemluvě, třeba to, že národ bude otužilej a důchodová reforma bude konečně vyřešena, protože seniori už budou plošně mrtví. A klidně si mě kritizujte. Všechno má svůj řád a pořádek, tím pádem i začátek a konec. Má jej taktéž dnešní pořad Studia Kalich, nazvaný Co se nevešlo do včerejšího monitoru no nevešlo se toho jako obvykle dost. Takže pokud budete mít zájem, tak ve čtvrtek bychom mohli pokračovat v dalším monitoru. Teď už mi zbývá jen použít vždy stejnou nebo alespoň podobnou větu. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.